z duž lidí, tu Tomasino a dneska takhle výjimečně vidíte, že tady mám hosta, ale to je jenom chvilkový host. Jinak vítám vás u dnešního streamu, nazdar Kovisko, nazdar Segro. Dneska takový speciální zvláštní start, protože tady paní Tomasinová má ještě rozjetou zakázku v ETSku, takže chybí nějakých 20 km, takže až to zajede, zaparkuje, tak nám to předá. Takže se hnedka vrhneme potom na breakfast. Takže jenom takhle na úvod, abyste viděli, o co go. A jo, dobré, mikrofon funguje, tak je to v pořádku. Dobrá, no nic, jak se máte, co děláte jinak, než to teda dojedeme. Jo, kolik máš? Jo, 20 km dokonce to máš za chviličku. No, ale dáme, uděláme takhle. Neměň mi to prdele furt ten pohled. Já přepínám tady scénu, víš? Aby... No to je super, ale přepínáš mi pohled. No. Ty se vysekám, platíš to ty. Jo, já? A chtěl bych ti to měl zaplatit. Ty hraješ, jo? Spíš jak se máš ty oči červené, jako bys stáhnul kýbel. Hej, to je tak, když, vole, to máš, stáváš ve 4 ráno na raní a v noci spíš tak 3-4 hodiny, jo, jako a víc ne, protože nemůžeš spát, takže... Úplně super a koukal jsem do mobilu, víš, tak možná i z toho, jak mám unavené oči, tak... Je to silné, jo, tady toto. Je to silné? Mm-hmm. Co to má za motor? Nevím. Já nikdy nevím pomalu, s čím jedu, vždycky jenom podle obrázku. Jo tak, no jenom, že to tam bývá napsané, víš? Takže asi tak. No, že na to dupňu šlapnu, to jede, víš? Jo, jo, tak záleží, kolik máš tun, jako i když jako třeba je jsem to nad... Těžká. No, ono tak jako dívej, ono nezáleží, jako když jsi nadměrný, znamená, že musí být úplně těžký. Tak si najď víc, jeď a začni zatáčet až teď. No a dej plný. No a jeď. A plyn. A srovnej to. Tak a jeď. No. Vidíš, že to... To zasekla v zádu, kdy bych se nezasekla. Stačí jenom jít manévrovat, ale už budeš za chvíli v cíli. Za chvíličku budeš v cíli. Jupí. Akorát divné, že ti to neukazuje tady toto. Co? Ne, jo, aha, to je tempomat. Já myslím, že to je to, že to je ukazatel rychlosti. No to, že tak to máš 0 km v hodině. Taky jsem ho nespala, no a vstávala jsem kvůli veterině, takže tu usínám v práci. Jo, to ti věřím, to ti věřím. Já jsem měl dneska také krizovky v robotě, že to bylo strašné. Takže doufám, že to zavodění mě dneska trošku probere. Jako upřímně, spíš bych si radši jen tak jako bych seděl na gauči a chilloval, víš, jak. Nevím, nějak to počasí už mi asi fakt jako hodně vysává energii. To je takové, nevím, to je i tím, jak je venku furt hnusně, prší, jako člověk nemá prostě náladu vůbec na nic. Už je to moc dlouhé ta zima, hnusně tma, no, přesně tak. Uh-huh. Ještě kousek. Ještě kousek. Uh-huh. Pohoda. To je krásně rovně. No, super. A teď sleduju, jo? Vynikající. Výborně. Krásná práce. Čup. Co je další úroveň? Já jsem skočila na 4, protože no. Ty jsem skočila na 2 před chvilkou. A už je 4? Ne, 3 seš. Aha, jsteš. No, výborně. Gratuluju. Gratuluju, Kerou, tady si ještě vylepší si tady ještě nějakou dovednost. To nechám na tobě. Ale já si většinou dávám dlouhou vzdálenost, ať mám co nejdelší zakázky. Přesně tak. Přesně tak. Výborně. Už budeš mi za chvíli na svůj tahač. Když tak můžeš koupit nějaký ojetý tahač, víš jak. Z začátku. Za levnější prachy. A nemusíš mít přímo ten. A nejnovější. A tak. Co je?
No co, unavené oči, no. Děkuji. A to světlo, to světlo to ještě zhoršuje, jo. Tak. Fajn. OK. Tak, výborně, hej, jak to tady nefunguje? No, červený je od Eny, žlutý od Kovy, jase. Tak, akorát vidím, že ta kamera, co? Divné to světlo, co? Ale ne, celkem pohoda, to jenom asi. Blbě jenom přenáší. OK. Se jenom podívám, jo, takže to by mělo být všechno v pohodě, v pořádku, jak brambory v řádku. OK. Super. Tak jo. Tak to zapnem. Tyjo, to bude zajímavé, no. Bude to zajímavé. No, a co, vy jste tady jenom vy dva dneska? Dneska jste tady jenom vy dva, jo? Dobře, no tak to bude taková dneska soukromá, soukromost, takový soukromý stream, se oplachí ledovou vodou, jo, no. Hej, ne, počkej, já vím, já si pro něco možná ještě zbytek dojde, jo, já si myslím, že jo, a já ti potom čauko, no, z parky došel, ahoj. Jo, jinak proto jsem začal mimochodem, proto jsem aj začal o půl šesté, a ne v pět, jak jsem původně chtěl. Protože mi obsadila paní Tomasinova počítač, no, a chtěla dojet zakázku. Takže proto mě poprosila, jestli bych ne to. Tak, super, OK. Tak mě poprosila, jestli bych ne, to neposunul půl hodinky, takže tak. Kamo, když tě vidím, bych si radši lehnout. Tak jo, tak se mějte, ahoj. Jo, to zvládnu v pohodě, já se to. Já se vzpamatuju, a počkej, co je tady toto, ten event? Jo, to je create event, aha, to nechci. Tournament, to jsem chtěl, ne? Nebo co jsme to minule hráli? Počkej, enter pokračovat, jo, to je ono, jo, je to tournament. To je ale nějaký DLCčkový, co? Nebo to můžu to jet? Asi jo, no uvidíme. Nějaký daily challenge. Znič, co můžeš. Dokončit, jako vysoko můžeš. No. A co, zkusíme něco tady z tohohle, nebo mám jít normálně klasicky tady kariéru? Akorát já mám pocit, že já tady nemám auta na tohle. Jo, to jsme sice dělali, ale nemáme u toho fajfku, bo jsem to nezvládl nějak asi. To je nějaký demolition, počkej. Tady. Jo, na tohle auto máme. Respektive asi, jo, tady tež. Tady. Na tohle nemáme auto. Na to potřebujeme Ačkovou třídu. Amerika, Evropa, Japonsko. Ale to by se teoreticky dalo udělat tak, že bych... A já si říkám, co to tam jsou za zvuky. Že bych tady upgradeoval... Že bych tady třeba z... Bčkového američského auta, a to je které? To je japonské. Hej, ale s tímhle se celkem dobře dozvěděl, že z toho prostě vytuněním udělám Ačko. Takže by to tak mohlo být, že? Jo, to by tak mohlo být. Takhle, upgrade. Tak motor je na maximum, saň je na maximum, to je na maximum, to je na maximum, to je na maximum. Svíčky, tak už jsme Ačko, výborně, ej, počkej, tak u výfuku jsme skončili, že, tak, tady výfuk koupíme, to je na maximum, motor,
na maximum, vačka na maximum a písty na maximum. Krásná práce. Tak, super. Tím pádem, já když dám tady kariéru, tak už bych na to měl mít... Aha, full, a to ještě typ full size. Došlo mi jídlo, nevím, jak ještě dám ty 2 hodiny tu. Počkej. Jo, počkej, no, jsem trošku nepochopil, ale jakože v robotě, jo. To zvládneš nějak, to bude v pohodě, to bude v klidu, to dáš. To uteče. Budeš koukat na moje tady zavodění. No nic, tak asi dáme tohle, ale já furt čekám na Kovise třeba, že by mi řekl, jestli mám dělat ty eventy, nebo jestli mám dělat tady tohle. Ale než se vyjádříš, tak já asi udělám tady tohle. Jasně. Jako jedině, že bych to snížil, ale... Ale tohle můžem. A to je nějaké demolition. Aha, to je demolition derby, ale na to ne. To auto není dobré na demolici kariéru, dej dobře. Dělám kariéru, hele, a tady, ano. A to je taky, počkej, challenge demolition racing. Jo, chci. Jo, je to normálně jízda, jasně. 6 kol. 86, 82%, hele, kolo. Akorát to není auto, které, no dobře. To není sice auto, které, s kterým chci zavodit, jakoby, nebo to, které mám vybrané, že to už mám přiřazené, ale nevadí, aspoň nějaký zavod. Když tak to nějak budu muset vykutit, jako co koupíme z auto, ale já nemám prachy, tak budeme muset jako dělat nějaké zavody, ať vydělám prachy a ať můžu prostě upgradeovat, popřípadě nakupovat dané auta, které potřebuju s určitým, že jo. A nebo odemykat závodama, no někde. Jako, myslím, ať máme, třeba, že potřebuju koupit na zadní nahon, full size a tak. Však to chápem. Jo. Dobře. Tak jdem na to. Tak, doufám, že budu slyšet zvuky teda, počkej, jestli mě to nepřervává. To mi budete muset potom říct. Jo, vlastně... Vy to chcete vidět hlavně i zavodění takhle, že? Z tohohle pohledu. Tak, fajn. Tak, jedem. Jo, to tady je úkol dokončit finish, jakože musím dojet první do cíle. Abych tady ten úkol splnil. Up. Au. Hej, ale zatím dobře blokuju. Zatím dobře blokuju, tak je to dobré. Hej, kamo. Tak hej, nech toho, já tě prostě nepustím dopředu, zvuk psych, OK. To jsem rád. Tak, přidej. Je to celkem záhul jezdit tady z tohohle pohledu, protože dobře nevidím, jak to auto jako driftuje přece jenom. Hej! Ty hajzle. Ty vole, ty jsi takový zmrt. Počkej, my jsme jenom dva? Aha, my jsme jenom dva. To je jeden na jednoho, jo? Dobře, no. To jsem si ani nevšiml. Což, teď ho asi nedoženu, no. To je asi už pozdě. Ach jo. Tak to asi budeme muset restartovat. Uvidím, zkusím, jako jestli se někde, ale on se asi nikde nevyseká. Hele, aha, teď mi upadlo kolo. Krásná práce. Fajn, dobře. Jo, on má 303? Hej, tak to není trošku, to je trochu nefér, ne, že on má... On má, víš, větší... Že má prostě silnější auto, lepší auto. Při vole. Tak to zkusíme znovu, no, počkejte to.
Tak to ukáž, no. Tak jedem. Tak, hezký. Pecka. Potřebujem ho vykolejit nejdřív z dráhy a potom nabrat naskok. Tak. A ujednu. A držet se co nejdál. Držet se co nejdál, ať nemá moc šanci nás jak předjet. A po případě do nás ťuknout. Nebo respektive do mě, proč já furt říkám do nás, když jsem to jenom já. No tak, tohle jsem podělal. No nesmí mě prostě roztočit. Tak, hop, jedem. Tak, fakt, fajn. Tak si tam bude muset něco dát, aby jim to tam furt nepadalo. No však... Však jsem říkal, že můžeš. Hej, kde se ten typek ztratil? Co se stalo? Wow. Hej, ten typek se někde rozsekal, nebo co? Nebo jede? Jak to, že se ztratil a jsem ho nějak... On asi nezvládl nějakou zatáčku, nebo... To je 13 vteřin mám naskok, tak to je hodně husté. Takže můžu jet hezky opatrně, jakoby respektive... Nebo jakoby v rámci možností opatrně. Tak jo. Tady ta zatáčka je hnusná, to nemám rád. Tak, jedem. Super, splnil jsem i cíl, že musím dokončit 3 kola za sebou jako první. Hej, dobré, stačilo už, a jedem. On se diskvalifikoval? Tak on se musel rozbít. No jasně, on se musel rozbourat prostě. No jo, on je tady jsem ho teď předjel. Takže dojedeme 2 kola, jsme jako první, pohoda. Sice nevím, jak se mu to povedlo se rozbít, ale ale cajk. Takže už si teď dojedeme hezky pohodičku. Tak jde o to jenom dojet do cíle, o nic víc. Tak, 5. kolo. Tak, pomalu hezky zatáčce. Op. Tak. On tady je rozbitý někde, tady je. Co pak se ti stalo, kámo? No, prostě nefunguje mi pohled dozadu. Prostě je tady rozbitý, no, chudák. Ještě také to, když se u něho provokativně zastavíš, jako já vysmíješ se mu, jakože haha, nedojel. A pak pokračuješ dál. No, bacha na tuhle zatáčku. Tak, ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo. A fiči, a máme to vyhrané. Tak. Hopla. Tak, ty jsi musel, no, ty jsi musel nezvládnout skok a napálit to přímo do těch svodidel asi. Nebo jinak, to nevidím. Tak. Pohoda. Pohoda. Tak, a je to tam. Tak, tomu se říká věc do cíle. Paráda. Tak, kolik jsme za to dostali? Nic? Žádné prachy, ale auto jsme dostali. Ha, dostali jsme auto. To je dobré. To je lepší jak prachy. Tak. Jo. Pokračujeme. Fajn, takže bychom teoreticky... Ne, furt nemáme tady. Potřebuje typ full size. Aby jsme se mohli dostat tady do toho, z toho Demolition Racingu. Potřebuju koupit nějaké auto, které má full size. A je to Amerika, Evropa nebo Japonsko.
Pak tady máme něco. To je co? Jo. Tak počkej. Teď já musím mít. Nejspíš asi jo. Tak. Já to teda zpátky deupgradenu na Bčko, protože potřebujeme, ale to jsem nechtěl. Protože potřebujeme to dát na Bčko. Zase teda zpátky. Ještě furt málo, dobře, ještě svíčky dáme dolů. Jo, tady. Pohoda. Tak, teď už je to v cajku. Že? Teď už bych měl mít ty správné auta. Který to byl zavod? Tenhle, že? Jo. Tenhle. Jak vehicle not? Tak co je za problém zase tady? All types a musí to být... Aha, zase to musí být z Evropy. Ježíš Maria. A tady s tímhle se mi úplně asi zavodit nechce. No. Tralala. Ale nějaké ze závodu vyhrané. Hele. Tady je něco. Speed Hunters. Ha, já na to můžu mít tady toho boomera. Tak toho si vezmem. A můžeme ho třeba ještě nějak, počkej, můžeme ho ještě nějak vytunit. Moment. To stojí, počkej. 2-litrový DOHC motor. Jo, no to stojí 8600, já na to nemám peníze, no, chápu. A na tohle mám prachy, jo, na tohle mám, jo, jo, jo. Kolik to máte? To je 253. To je zamčené. 800, to stojí jenom 850 tohle, jo. Dobře, tak to koupíme. A na ten motor si tady, na tenhle motor, nebo nevím. Nebo on už tam nějaký motor asi je v pohodě, no. Co to sání? 266, koupíme. A už na to, aha jo, to je zamčené, tak. 1125, jo, koupíme, OK. Tak jsme trošku potunili. A můžeme jet. Já si ještě trošku napiju, než mi to načte. No a uvidíme, co to bude za závod, když tak to budeme muset poupgradit, jakoby přidat tomu jakoby armor. Jestli to bude nějaké demolition, ale snad ne. Snad to zvládnu v cajku. Já přemýšlím, jestli bych si tam měl dát manuální řazení. Ale na to si ještě furt netroufám, to by asi nedopadlo dobře. Tak. No i když to je furt ta kamera, tak divně. Tak. Asi lepší. Tak co je, protože tma? Hej, funguj. Proč je tma? Může mi to někdo říct? Nech si raději automat. Jo, jo, jo. Hej, že mi to nespadlo. Prosím, funguj. Funguj. No tak. A co tu píše? Něco, že to chce restartovat hru? Dobře. Tak jo. Tak Alt F4. Ne? Tak fajn.
Tak, když jsi řekl, že nebudeš chtít fungovat. Hej. Ono to nejde ani takhle. To si děláš srandu. No tak. No tak funguj, prosím. Ježišmarja. Hej, ale jako... Já to nemůžu udělat tak jako... Může mi prosím to vysvětlit, co se to právě stalo? Proč to je takové, jaké to je? No. Ne, mě to prostě, já to nemůžu. Ačkej, to bych chtěl nějak, já nevím, jak to mám. Ach jo. Hej, mě se to tady celé úplně pojebalo teďka. Já totiž, já mám, ta hra je sekla, já vidím taky na obrazovce černo, mimochodem. To, co vidíte na streamu, to vidím teďka momentálně já. No, ale já když chci zapnout správce úloh, tak on je schovaný pod tou hrou a ta hra prostě nechce spadnout do lišty. Takže... A když kliknu na zavřít okno, tak to prostě nejde zavřít. A... Končit ji ve správci úloh nemůžu, protože se bych správci úloh potřeboval přetáhnout na druhý monitor a já ho semka nepřetáhnu. Protože je to všechno na hlavním monitoru a mně se to prostě netože. Nevím, ty vole. To všechno pod tou hrou, cokoliv zapnu hra, boom, no. Já bych to potřeboval. To se aj mě stává, třeba celý pseudostanou, aspoň to jak fixujem. No já, mě by stačilo se jenom odhlásit, jakoby ten profil, nepotřebuji restartovat počítač, jenom prostě odhlásit profil. Ale to by spadl stream. Takže by chvilku trvalo, než by se to restartovalo. A to se mi moc nechce. A přemýšlím... Asi takhle nepůjde, ne? Takhle se mi to asi nepovede. Tak. To vůbec. To vůbec nereaguje. Mně všechno skáče, já se tady snažím ovládat něco, cokoliv přes ten, prostě cokoliv přes nastavení, tak mi to všechno skáče na hlavní obrazovku. Dobrá tedy, tak asi to bude muset udělat tak, že na chviličku spadne stream, tak budete muset chvilku vydržet. Bo já to jinak asi nespravím. Takže... Uvidíme, jo? Uvidíme, zkusíme to. Takže když tak, možná to na chviličku spadne. Takže vydržte. Tra-la-la-la-la. Tak jsme zpátky, doufám, že už jsme tady všichni a že jste nikam neutekli. Co? Tak. Vidíme se, slyšíme se. Vidíme se, slyšíme se.
Všechno mi to tady jasně, jasně, ano, všechno. Vidíme i slyšíme, to je paráda, lehnout si na záda a číst si komiksy. Tak jo, jdeme na to, už mi z toho začíná mrtat. A dokonce jsem to stihl tak rychle, že se ani nevynuloval odspočet, jakoby, že jsem to stihl do té chvíle, jakože se ten stream neukončil a nezačal se nový, že se to jakoby naskočilo, že to bylo asi chvíli jenom jako technické problémy a jak se držel za hlavu ten typek, že? Emoji. Měl by se mít rezervu 90 sekund nastavenou základu v OBS. Tak já jsem měl OBS, jakož jsem udělal to, že jsem... Počkej, ne, co mám rozehrané? Jo, tady toto. Jelikož jsem měl, že jsem jakoby odhlásil profil, to znamená, že se mi všechny aplikace ukončily, úplně všechny. To je jako kdybych vypnul počítač, akorát, že jsem jenom vypnul profil, takže se všechny aplikace ukončily, no a... zase jsem musel OBSko zapnout, víš, takže to jakože... Nebo jestli to je jakoby propojené s tím, že pokud se do 90 sekund to OBSko zase připojí k Twitchi, tak jestli je to myšleno. Fajn. Fajn. Tak se ukáž. Tak jedem. Super. Tak jsem zvědav, jak tohle dopadne. A tohle je jakoby... Tohle je, teď ještě mi řekněte... Co za... jako... Aha, dobře, chápu. Asi si budu muset koupit trošku... tak, no super. Budu si asi muset koupit armor. Protože jaksi k mi stačí jedna rána do zadku a je po mně. Tak. Takže jo, a jsem bez kola. Takže tohle se bez armoru nedá jet. Ježíš Maria, co no, super. Už mě chceš zničit, že? Vy mě chcete zničit. Už jsem zničen, no, jako to je, s tím nemůžu nikam dojet, jako. Co to je? Co to je tady toto, jako? Co? Taká špička tady, hej. Kamo, ale nejsem poslední, je to dobré. Nejsem poslední, jsem někde v půlce. Tak. A ten tady, někdo tady už odpadl. No, já za chvíl taky odpadnu. Až do mě někdo narazí. Tak, hej. Ještě jedu, jo, tady. Já tady nemám životnost? Ale určitě mám, ne? Určitě jo. No, už jsem zničen. Už jsem vreknutý. Dobře, nevadí. Takže z toho půjdeme pryč, protože tohle nedáme. Tohle není úplně event pro nás. Co je tohle? Oválny. Tak to bychom mohli zkusit. Když tak si prostě bude. No musíme si nějak vydělat prachy, ty vole. No bychom si mohli koupit armor a tak. Začíná mi tady v tom trošku problém. V té hře. Nebo prodáme nějaké auta asi. No vlastně to nejde. To si říkám vlastně, že nejde. Ach jo. No, nevadí. Když tak pojedeme nějaké starší závody, no. Je, zopakujeme, ať vyděláme nějaké prachy. Tak. Tak, jedem. Oukili. Tak, s dovolením projíždím. Tak, hezký pras, hej, já už mám poškozené kolo. To není moc fajn. Já se hlavně musím dostat dopředu, hej, počkej, Viktorka. Já si můžu vytunit vlastně i Viktorku, že na Ačko. No. Tak to po moment, tak to určitě. No, ale zatím tohle z toho
vypadá, že zvládá, takže v pohodě. Ale určitě si budu muset potunit ty vlastně ty bečkové auta, co tam mám, tak já když je vlastně potuním, tak oni se přesunou do Ačka, že? Tak. Hahaha, vy už tady jste. Vy už tady jste hezky rozmlacení. Tak to má být. Tak to má být a tady jenom uklízím ten bordel, jak tady driftuju prostě. Mezi těma, hej, hoši, hoši. Jo, tady někdo jede bez kola, jo. Dobře, dobře. Hej, co ty tady blbneš? Ty ještě žiješ? Ty vole, vy ještě žijete, hoši. Nezavazej, kamo, nezavazej. Já tady těma driftama furt uklízím ty kusy šrotu. Upla, hop, to se mi moc nepovedlo. Hop, hop, hej, ne, já jsem přišel okolo. Hej, já jsem, to je úplně papír, to auto. To auto je úplně papír. No dobře, no. Tak to zkusíme nějak dojet, ale já tam budu muset koupit upgradey. Protože to auto je total papír. Jde tady na střeše. Hej. Můžete mi prosím vás vysvětlit, co se tady děje? To ještě jede, jo? To se jenom, já se vůbec divím, že jede to moje. Že tomu funguje motor. Ale i v takovém stavu prostě dojedu do prvního místa. No, to je dobré, jako první. To je pohoda. No jo, teď mám taky, hej, tady jsou i nějaké C-čkové auta, tak co to je za blbost. Jediný, co mám Ačko, jo, tak jo. Tak jo, no, dobře je, neříkám nic. Tak, oukili. Hele. Já se asi... Já se nemůžu vrátit do garáže, abych si to koupil nějaké potunění, jakoby upgradeu, abych byl silnější. Ale když startuju první, tak já jim ujedu a ono stačí se jenom nevymlet o svodidla. Jak se nevymelu o svodidla, tak budu v cajku. Tak, jedem. Super. Jo, a držet se prostě jenom vepředu. Držet se vepředu? Hej, to už jsou tady... Ty jedno kolo. Jedno kolo jsme ujeli a vidíte, co tady je za bordel? Co oni tam vyvádí jako mezi sebou? To oni jako jedou a prostě... Upadávají ty kusy. Kusy toho tady už nabourané svodidla, no jo, chápu. A hele, tady máme hned prvního. Prvního, posledního. Prvního od konce. Tady tohle je první od konce. Čau, kamo. Jaké to je být předjetý prvním, co? Hej, ty taky, nazdar. Co to je? To nebylo snad ani auto, vole. To bylo jenom mět kus něčeho, kus kovu na kolech, vole. Tak. Ten taky tam jede jenom po třech kolech. To je nějaká nová moda dneska? Hej, kamo, nezavazej. Nezavazej, projíždím. Hop, to se mi moc nepovedlo, ale pohodě, hej, se kus plechu pode mnou. Tak, jedem. Pohodička, paráda, hele. Ono zase to asi není úplně výhoda, by tady mezi nima, co? Ale dobré, mám šesté kolo, takže... Poslední kolo. Nazdar, kámo. Čau, kámo. Jak se máte?
Hele, kolika te vyjedete kolo, ty, když já jsem vás předjel už? Nevím, no prostě jsem všechny předjel jedno kolo. Asi tak bych to viděl, ne? Nevím, asi jo. No, tady ti nedojeli. 12 se jich uchytilo. Jo, ten plus jedna, plus jedna, plus jedna. Hej, to máte blbé. To máte blbé, to máte blbé. OK. A my jsme to vyhráli. To je celkem fajn. No a taky máme jediné Ačko v celém Bčko. Jakože oni tam mají Bčka, Cčka. Já si nevím, proč to tak je, ale pohodě. Já to nevymýšlím, ty pravidla. To je asi jednoduchý způsob, jak si vydělat prachy, nebo nevím. Aha. Tak. Vybilo se mi sluchátko, takže chvíli neuslyším. V pohodě. Tak. Tak, jedem. Paráda. 12 kol, no to mě ho poser. To mě poser, 12 kol, hele, tady poslední. Budu předjíždět prvního, posledního, jo? Zase. Už po prvním kole. Už po prvním kole budu předjíždět prvního, posledního. Hmm. Tak, jedem. Wow, wow, wow. Pohoda, zvládám. Akorát to trošku víc driftuje, než bych chtěl. Ale začínám to nějak dostávat pod kontrolu. Tak, caj, zkusíme zajet. Budeme se snažit zlepšovat náš čas. Teda, jestli se tady nebudeme prodírat, hej, co to je jiný demoliční král tam, hele, nejlepší kolo. Ne, to se mi moc nelíbí tohle. Pohoda. Levé přední trochu poškozené, ale to nevadí. To není nic hrozného. Tohle, ty vole, tak to co, to jak jsem tam projel, hej, tak tohle jsem měl vypočít. Dobře, no. Já to zkusím dojet, uvidíme. Já si myslím, že bych to mohl zvládnout první. Jak se tam roztočil prostě. Tak, pomalu. Hlavně nepřijít o to další kolo. Tak, opatrně. Tak. Super. Sice teď už nebudeme asi zavodit to nejlepší kolo. Papír, no. Papír. 15. jsem dojel. Nevadí. Total experience. A prachy nějaké jsem dostal? Nebo něco? Final position. Já myslím, že jsem, takže to bylo to, dobře, aha. Takže by bylo lepší spíš to udělat potom znovu, no dobré. Ach jo. A jo, nějaké prachy jsme dostali. Hej, ale tak co tady na tohle, hele, mám na to teda, jo, to je demolition. Hele, ty autobusy ale nemáme, hej, dobré, tak zkusíme ty autobusy, počkat, co to bylo? A to jsou, ale to je demolition, že? Jasně, to je ten demolition s těma autobusama. A tady potřebuji full size, a to je 8 závodů. A na tohle mám něco? Jo. Jasně. Na to můžu mít i tohle, jo? Teda, jo, to je zase demolition. OK. Hmm. Ale to bych chtělo něco, hele, tohle, to je papír.
To má 1,9 sílu. To má 5,9. 2,7. 4,1. Takže bych tohle ještě vylepšil. Armor. Hele. 5,7. Jo, 5,9. To je silnější. OK. 5,6. 5,9. Dobré. Takhle, lepší kles, 6-3, no jasně, koupujem, 7,5, 7,7, 7,1, 7,7, kupujem, ježišmarja, omlouvám se, doufám, že jsem, že vám nepraskly uši, tak, tady to je co? Jo, to je výstuha. Tady. 7,9, 7,9. Kolik mám teď? 7,7. 7,8. Počkej, já můžu koupit i... Ne, aha, to je, jsou různé druhy, že? Tady 7,9. To je silnější. Kupujem. Kupujem. Tak. Vizuál asi nebudeme řešit teďka. Fajn. Tak uvidíme, jestli to pomohlo. Tak uvidíme, jestli to pomohlo. Demolice. Tak jedem. Tak pojďte. Ej, dobré, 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 dobré. Prásk, hezky, pěkně, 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 pěkně. Hej, moje výstuhy zatím v pohodě. Výstuhy v pohodě, hej, pojď kamo, plesk, hezky. Akorát poškodilo mi to kolo. Tak to bych chtěl možná nějaký lepší narazník, širší, ale pohodě, to zvládnem, hele. Pojď. Tak, dobré, žiju. Hej kamo, ty seš před smrtí, ty seš před smrtí. Tak. Ty seš před smrtí, kamoš. Hej, tak proč? Já už nemám kolo. To jako jsem na ten čumak tak slabý. Tak, no, hej, co je s tím to? Haha, on se zničil, super. To já jsem na ten čumak tak slabý, no tak jeď. Jeď. tak to není moc dobré auto na derby teda. Ach jo, není to moc dobré auto, už zase slyším, to je super. Super. Je, super, no, krásná práce. To se mi vůbec nepovedlo. Ach jo. Já potřebuji něco, hele, já si něco musím vylepšit. Co je tohle? Zase demo mám, tady mám jako 900 position, jaký počkej, ano, chci to re-entrant mode. Fajn, vezmeme si tady třeba tady na sheet, vezmeme si tohle. A jasně. Dobře. Zkusíme tady nabrat víc bodů a pak já nevím. Asi začnu vyrábět cvičky, co, jak to, proč? Bo já nevím, já jsem tady trošku teďka ve slepé uličce, jelikož nemám auto na to, abych mohl pokračovat tam v těch dalších eventech, tím pádem, abych mohl si odemknout to, co mi zbývá, postupit dál. Takže já zkusím teďka nazbírat trošku bodů tady v tomhle. A uvidíme, no. Tak uvidíme, jestli se mi to povede. Dřív jsem chtěla... Ne, počkej, já si to přečtu po závodě. Jajajajaj, tak super, super, hele. Pobourejte se tady hezky. Tak. Tak, pěkně. Rivala jsem hezky odkrágloval.
Ano? Už? Tak jo, no. Už tak brzo. Tak, hranitku v tom nebudu. Kolem devátu. Hej. Osma, deva. No, já si o půl deváté skončím. Vyvenčím na to do sprchy a budu si lehnout. Tak. Hej, hej, hej. Klíčku tady mezi těma. Zničejte pohřebiště zničených aut. Tak, jdem. Tak. Jasně, zničte se tu. Tak, ale jsem druhý. Nevím jak, ale jsem druhý a vůbec nevím, kde je první. Nějaký Raytrop. A toho nikde nevím. A tady je, to je on. Tady je ten náš pan první. Op. Ale to už je poslední kolo, takže ten to vyhrál. Nevadí. Dobrou. Bavte se. Jo, děkujem. Tak. Zatím ne. Máš pankač auto? Jo, mám, no. Pankač auto z toho, z motorové PSTS, no, z cirkulárky, tak. Dřív jsem chtěla a časem by se to mohlo dovezit v rámci prodeje, ale uvidím, zatím to nějak extra neřeším. No, jakože ty už z nějaké někdy vyrobila a prodala, nebo? To je zatím jenom v tvojí takové fantazii zatím. Tak. Dobře, ano, vydělali jsme nějaké peníze, to je fajn. I nějaké zkušenosti, to je taky fajn. Dobře. Crash out list, dobře, free opponents, dobře, tak jo. To je na to potřebuji tu hvězdičku získat, že? Hej, mě to dneska nějaké, upřímně mě ten breakfast dneska vůbec nebaví. Ale vůbec mě to nebaví. Tak, jedem. Myslel jsem, že mě to bude bavit nějakým způsobem, že si zavodíme. Říkal jsem si, jo, dlouho nebyl. Ale tím, jak prostě teď jsem ve slepé uličce, ne, ono je to způsobené tím, že jak jsem ve slepé uličce a teď prostě nemám, jako jak, nemám se kam jak posunout, také zavody. Tak žádné nové závody, tak mě to nějak moc to postupovat dál. Co pak? Proč? Zabít malo. Hej, a ty tady jak jedeš? Dobrý. Tak si zahraj něco jiného, co tě bavit bude. Hej, mě by to jakoby bavilo, ale musím nějak jako přijít na to, hele, já se budu muset přijít na to, jak si odemknout ty další závody a jak prostě postoupit dál. Je, pěkně jsi tam naboural, tím pádem tě můžu předjet. Au, to se mi nepovedlo, hej, pěkně. Máme nového rivala, jo, tak fajn. Tak fajn. Rival je ten, který je druhý. To je celkem povedené. Tak, a já bych ho mohl nějak zničit, že? Aspoň bych mohl. Ale on se propadl někam na úplně... Kam ten se propadl, to nevím. Nehraj to na silu, to je nevíc na hovno. A jo, tak jako víš, jak to... Hej, já upřímně ani nevím, co bych si místo toho zahrál. Ono je to možná spíš tím, jak já víš, jak člověk... Pořádně, nejsem pořádně vyspaný. A... Hej, Kamo, to co jsi udělal teďka?
Tak ono spíš není nálada jako vůbec sedět u toho kompu, víš jak. Hej, já jsem jako bych narazil do zdi. To bylo, jak kdybych teď narazil do zdi. Ty vole, uhni, no super, a jsem bez kola? Ne, ne, mám kolo. Proto dneska dáme jenom kratší streameček, já si myslím, že do těch 8, do té 8, půl deváté a pojďme spínkat, ono hodně děláš. I to, že polovina lidí lurkuje, kdyby byl aktivní, že taky to probere, znám tyhle dny kor na streamu, jo, jo, jo. Jo, no, prý pět lidí, ale ale píší do chatu jen ty, Kovic nepíše, Sparky nepíše a další tři a další dva lidi ani netuším, kdo jsou. Hej, super, vyhrál jsem to, pohoda. Tak. A jo, no jo, já potřebuju, počkej. Jasně, já potřebuju, abych to udělal, ty závody, to je zbytečné. Asi znova jezdit. Jde o to, že já potřebuju tady na tohle, potřebuju auto. A potřebuju full size Ačkové, tak počkej. Garáž, my car. Hele, náhol počít type full size, to je mid size. Jo, tohle je full size Amerika, ale je to Bčko, chápu. Tohle je full size Bčko. A to je mid size, takže já potřebuju tohle. Upgrade note na Ačko a tím pádem bych měl mít proč to mám zamčené? Udivuje mě, že tu není šroťák. Ten je možná ještě v práci, abych se tomu vůbec nedivil. Kdybych měl odemčené tady tohle, tak si můžu z toho udělat hezky Ačkové auto. A to je taky full size, tak zkusíme z tohohle udělat. Mám ho. Tak zkusíme z tohohle udělat. Jestli to teda nemám vytuněné taky na maximum. Nemám. Ha, jde z toho udělat Ačko. Krásná práce. No, super, hned je to lepší. No, jo, jupi, ale moment. Jo, já tam mám gumy do terénu, teda aspoň to tak vypadá. Jo. Jo, to jsou jenom rávky, tady je typ gum, jo. Jo, gumy tam mám dobré, v pohodě. Můžeme jet. Hej, dobrý piče, všichni otravujte jak blechy moji říď. Musí být, hej. Ty napíš, hej, zmíníš šroťák a šroťák si objeví, hej. Vzpomeň milion, prosím tě, jo. Já teď přijel, udělal jsem si kafe a jídlo. Hoši, dejte mi svátek, nic nebude. Já mu psala, aha. Jo, tak. Aha, tak jo. No já jsem to říkal, že bez tak ještě maká. Fajn, tak jo, tady máme tu nové závody. Tak, jedem. Že mi to napadlo si to auto vlastně potunit, tím pádem získat. Nemusíme vlastně kupovat žádné auto, ale stačí jenom potunit trochu ty auta, co máme. A tím pádem zvýšit jejich třídu, to je strašně dobré, že můžeme pak i de-upgradenout a v podstatě s něma upravovat, hej, kam jedeš. A upravovat jejich střídu podle toho, jak se nám to hodí. Tak, fajn. Hej, já když budu projíždět váma, tak nepřestanu blikat, jo, děkuji. Tak, prý jsem čtvrtý, jo, hej. Dobře, to bude chviličku trvat, než se naučím tuhle trať. Fajn. To se trošku nepovedlo, ale nevadí. Hele, jsem pátý.
A zatím je první kolo, teď bude druhé, že? Jo.